Tak dobrý večer, vítám vás na dnešní akci Pirátské putovní univerzity ve spolupráci s Prahou. A dnešní večer je věnovaný částečně přednášce, krátkému úvodu o otevřených datech. A druhá část se bude zaměřovat na vizuální deliberaci, což může být novější pojem, ale hlavní část je praktická, je praktický workshop. Takže zkusíme se podívat na to, jak můžeme my Piráti být otevření o vlastní činnosti, jaká data o sobě můžeme sbírat a proč bychom jaká data měli sbírat. Tak nad tím se budeme zamýšlet v té druhé části. A vítám mezi námi Jarmila Halamčíka, registrovaného příznivce Pirátské strany už rok, který dneska bude mít premiéru a ten si vezme na starost první část, že víc jako programátor, takže nám řekne základní věci o otevřených datech. Takže ještě jednou název dnešního povídání, otevřená data o Pirátech a vizuální deliberace. Jak můžeme oboje použít k rozvoji Pirátské strany a vůbec k proměně politiky jako takové. Takže děkuji za pozornost. Dobrý večer, nebo ahoj. Miluška už mě představila, takže půjdeme rovnou k tématu. Budu povídat, to je co za gesto. Tak, OK. Budu dneska večer povídat o metrikách, o tom, jak můžeme využít jako Piráti metriky k tomu, aby jsme v přirozeně rozptýlených pirátských týmech mohli efektivněji spolupracovat. Budu povídat o programu, který jsem udělal, který dokáže některé opakující se věci trošičku zjednodušit. A na závěr řeknu pár věcí o zajímavostech, které už teď se podařilo se sbíraných metrik vytěžit. Ale než se dostanu k metrikám, trošičku odbočím a začnu o otevřených datech, které jsou, které jsou pro ty metriky věcí nutnou. Bez otevřených dat žádné metriky nemáme. Já nejsem žádný velký odborník na otevřená data, v tomto máme svého pirátského experta, poslance Ondru Profanta, takže to vezmu opravdu jenom letem světem, takovým jednoduchým úvodem, co jsou otevřená data zač a co od nich můžeme čekat. Tady tenhle obrázek, který mimochodem je z loňského roku a představuje na mém rodném Valašsku Dezu, která nám stále chrlí nějaké jedy do ovzduší, jsem použil jako ilustrativní pro pradědečka otevřených dat. Tím je americký zákon o čistitelu vzduší Air Pollution Control Act z roku 1955. To byl zákon, který toho dohromady moc nedělal z hlediska nějakých postihů. Nezaváděl postihy pro fabriky za to, že by vypouštějí svinstva do ovzduší, ale udělal jednu důležitou věc. Dal pravomoc národním vládám zjišťovat od fabrik, kolik toho popílku, kolik té síry do ovzduší pouštějí a ta data nějakým způsobem dál zveřejňovat. Záměr zákonodárce byl zřejmý, připravit si půdu pro to, aby posléze přišly postihy, ale staly se věci, dvě, s kterými nikdo celkem nepočítal a ty vyjadřují tahle dvě čísla. To první byl fakt, že během tří let, od roku 55 do roku 58, se zdvojnásobil počet lidí, kteří vnímali znečištění ovzduší jako vážný problém. Z nějakých 28% na 55, téměř dvojnásobek. To je obrovské číslo, za to, že zveřejníte jenom pár dat. Zvlášť větší kvůli tomu, že se nacházíme v 50. letech, těsně po válce. Tehdy bylo normální, že fabriky kouřily, auta kouřily, lidi kouřily, prostě nikdo to nebral jako ižů. A najednou, jenom díky tomu, že si Američani u snídaně mohli přečíst u kávy, kolik jejich fabrika v sousedství pouští, tak to ižů začalo být. Druhé číslo ještě zajímavější, ale berte ho prosím s rezervou, mám ho pouze z National Geographic, nemám ho ověřené primárním zdrojem. V některých regionech údajně klesla díky tomu zveřejňování emise nepořádku až o 40%, téměř o polovinu. Opět jenom za to, že zveřejníte pár čísel. Tohle je argument, který ukazuje, jak moc silná otevřená data jsou. A zároveň na tom zákonu můžu ukázat, co vlastně ta otevřená data, když to vezmeme, co nejobecněji znamenají. Otevřená data znamenají, že nějakým způsobem nějaké zajímavé údaje na definovaném místě zveřejníte lidem a necháte ty lidi dělat si s tím, co chtějí.
tak jako tady hospoda zveřejňuje, kolik stojí room a nechá lidi, aby ať se rozhodnou, ať tam jdou nebo nejdou, tak to samé můžeme dělat na úrovni podniků, na úrovni místních samospráv, na úrovni státní. Pojďme si to vzít jedno po druhém. Co znamenají nějaké údaje, nějaké zajímavé údaje? Můžou to být data o čistotě vzduší, můžou to být demografická data, typicky to jsou data makroekonomická, o HDP, státním rozpočtu a tak dále. Ale ta definice jde mnohem dál. Můžeme zveřejňovat klidně satelitní snímky v infračerveném a jakémkoliv jiném pásmu. Můžeme zveřejňovat jízdní řády vlaků nebo lodí, to jsou také otevřená data. V Americe zveřejňují platy všech státních zaměstnanců, jmenovitě v Evropě to pochopitelně díky GDPR nejde, ale i toto jsou otevřená data. Můžeme zveřejňovat v online, v reálném čase data o tom, jestli jsou šraníky na železnici dole nebo nahoře. Cokoliv, co se dá nějakým způsobem strojově číst a cokoliv je zajímavé a nepoškozuje to soukromí, to spadá do definice otevřených dat. Druhý bod je, co to je definovaným způsobem. Definovaným způsobem znamená jednoduše na místě, které je jakýmsi způsobem stabilní a kde si ta otevřená data může kdokoliv přečíst, třeba na místní ceduli hospody. V letošním roce a v dalších letech to spíš znamená někde na internetu, na nějaké relativní stabilní adrese a způsobem, který je strojově čitelný, to znamená to, aby jsme k té dané adrese mohli připojit na druhém konci počítač, ten si ta data mohl nějakým způsobem schroustat. Jsou tu nějací programátoři? Technická otázka kontrolní? Nejsou, takže nebudu zabíhat do podrobností kolem maty, což je škoda, to je pro mě docela oblíbené téma, tím bych vás mohl unudit k smrti. Ale pokud byste někde prosazovali otevřená data a někdo vám říkal, že to technicky složité, ve skutečnosti stačí, aby ta data byla v jakémkoliv strojově čitelném formátu, obyčejné CSV, které si můžete naimportovat do Excelu, úplně postačí. Co je podstatné pro nás programátory, které máme na druhé straně číst, je to, aby ta data byla aspoň nějakým způsobem homogenní, aby nebyla každý pes jiná ves. Špatným příkladem jsou například otevřená data z obchodního rejstříku, který sice má nějaké API, který podle zákona ta data zveřejňuje, ale když se na ně podíváte podrobně, tak ona jsou každá jiná. Údaje o SROčkách, o akciových společnostech jsou tam dělána hrozně heterogenně, takže v jednom případě zjistíte, že podíl společníka je psaný číslem jako 80%, v jiném to ta paní napsala, že jsou to 4/5, v jiném případě to napíše slovem jako 80 i s tím VAU. To není definice otevřených dat, tam s tím mají programátoři velké problémy. Takže jakási homogenost a jakási strojová čitelnost těch dat je tam nutná. No a možná poslední, nejdůležitější část téhle definice je to, že ta data jsou v volném použití. Že my neříkáme dopředu, co s těmi daty budeme dělat. Když se mě zeptáte, k čemu vlastně je zveřejňovat data o tom, jestli jsou závory nahoře nebo dole, tak upřímná odpověď je, nemám nejmenší tušení. Ale co vím je, že někdo někde to tušení má. Je spousta programátorů, spousta hackathonů, které se zabývají tím, že otevřená data sbírají, zpracovávají, kombinují s jinými věcmi, s jinými daty a vytvářejí úžasné aplikace, o kterých vy jako zveřejňovatel těch dat, nebo vy jako zastupitel, které to zveřejnění prosazuje, nemáte v dané chvíli ani tušení. Využíváme tady wisdom of the crowd, moudrost davu a spoléháme na to, že někdo z toho množství programátorů, z množství lidí občansky aktivních s těmi daty něco udělá. Co se s otevřenými daty dá dělat? Máme aplikací v současné době stovky, možná tisíce a přibývají neustále další. Vezmu to jenom stručně po nejoblíbenějších, nejčastějších kategoriích. První část jsou environmentální data, data o životním prostředí. Tak, jak jsem začal tím Air Pollution Act a daty o znečištění, tak třeba v Evropě existuje vesmírný program Copernicus, družice Sentinel, které produkují obrovské množství snímků Evropy i světa v nejrůznějších pásmech. A výstupem z toho jsou například aplikace, které kontrolují, jestli někde na lodích plujících po Středozemním moři neuniká olej nebo palivo.
krásná ukázka obrazového zpracování dat. V Polsku mají aplikaci, která monitoruje mírné poklesy půdy po důlní činnosti, věci, které předtím unikly pozornosti, tím pádem mohou předcházet větším škodám. Nejrůznější mapy znečištění, hluku a dalších věcí, takových aplikací jsou tuny. To je z oblasti životního prostředí, z další oblasti máme kontrolu politiků, kde se opět dá najít spousta především mapových aplikací o tom, mapy chudoby, mapy sociální pomoci. Má oblíbená je skotská aplikace Go For It Princess, která vlastně využívá stenoprotokoly, záznamy z britské sněmovny a porovnává projevy politiku na základě klíčových slov se situací v regionu, které zastupují. Takže zjišťují, jestli člověk pochází, jestli politik z regionu, kde je velká nezaměstnanost, aspoň hubou, aspoň pusou o tom něco říká. Takže to je další příklad, kde otevřená data mohou být k užitku, že kontrolujeme lidi, které jsme si do těch veřejných funkcí zvolili. Třetí oblast, typické pirátské téma a mé oblíbené téma je soukromí, které čím dál víc narušují všude přítomné kamery. Německá aplikace Surveillance Under Surveillance kontroluje a zhromažďuje data o kamerách. Tady vidíte příklad z centrálního Berlína, že se můžete proklíkat dokonce i na úhly záběru kamer. Když si na tu kameru kliknete, zjistíte, jak často je v provozu v některých případech, kdo ji tam dal, proč ji tam dal, kdo ji monitoruje, kam ta data jsou. Adresu jsem tam nedal, protože je složitá, ale ukážete si to vygooglovat. Mimochodem jsou tam i data tady z okolí Palačáku a z kamer, které máme tady přímo na nás. No a poslední oblast, nebo ne poslední, která se dá s otevřenými daty dělat, ale poslední, které se zmíním, je ta, která nás tady zajímá, a to jsou metriky. Jestliže totiž mám někde nějaké číslo, Miluško, přepneš mi to zpátky o jedno, ještě o jedno. Jestliže totiž máte někde nějaké číslo, které je veřejně přístupné, představte si, že tohle je webová stránka, tak já můžu velice jednoduše napsat programek, který se na tu stránku připojuje, to číslo kontroluje, ukládá to do časové řady, vytváří z toho graf, zkrátka a dobře to měří. A opět podmínkou nutnou a nikoli dostatečnou, proto je to, že vůbec nějaká otevřená data mám. Protože pokud mi poskytovatel těch otevřených dat, tento přístup znemožní, tak s veškerými metrikami se můžu jít jaksi klouzat. Tento oslý můstek mi posloužil k tomu, abych se dostal do druhé části téhle krátké přednášky, a to jsou metriky. Jenom se vás zeptám, až budu pokračovat dál. Zatím dobrý? Nějaké otázky k tomuhle? Fajn. Tak, soutěž o ceny. Máme tady dva citáty od dvou různých lidí. Kdo uhodne, kdo to napsal, nebo řekl? Vše, co budete veřejně měřit, se bude zlepšovat, citát číslo jedna, a co můžete měřit, můžete řídit. Cenou je tyčinka. Má někdo tip? Tesla. První nebo druhý? Druhý. Druhý Tesla, je tam tip na Teslu. Někdo další? Steve Jobs. Steve Jobs, na první nebo na druhý? Na první. Na první, výborně. Další? Ty vidíš? Já bych to prohodila, no. Sakra Piráti, to první. Jarek Falkwinger. Knížce Swarm Eyes. Když začnete něco veřejně měřit, tak lidé začnou nacházet sami způsoby o tom, jak to číslo zlepšovat. A to druhé, to byl trošičku chyták, to je připisováno Steve Jobsovi, Nikolovi Teslovi, tyčinka jde zpátky ke mně, a spoustě dalších osobností z oblasti biznesu. V podstatě se neví, kdo to řekl první, je to pořekadlo stokrát omleté. Co je na tom zajímavé? Na jedné straně máte biznis svět, na druhé straně máte pirátský svět. Ty světy dosahují svých cílů úplně odlišným způsobem. V biznis světu máte organizační schémata, subordinanci, jakési hlášení směrem nahoru, termíny, odměňování, tresty a tak dál. Pirátský svět, jak sami dobře víte, se zakládá vesměs na chaosu, na dobrovolnictví, na vlastní iniciativě. Přesto se oba tyto světy zhodnou na jedné věci, že metriky jsou důležité, že jsou klíčové, že jsou základní. A ještě láska. Ano, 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 ano. A
ale tu neumíme měřit počítač. Jak to, že ne? Jak bys to udělala? Číslama. Kecále. Láska je opravdu nejdůležitější, ale do čísel ji nedáme. Proč jsou metriky důležité pro nás, pro piráty? Protože metriky definují cíl. Pojďme si vzít příklad. Řekněme, že máme volby, máme nějaký volební tým, který pomáhá Ivanovi dostat trošku větší podporu lidí. A řekněme, že v tom volebním týmu máme skupinu lidí, kteří fungují na sociálních médiích. Jak je budete koordinovat? Jeden je z Prahy, druhý je z Valašska, třetí je od Plzně. Porady moc nebudou fungovat, říkat si nějaké cíle funguje, ale potřebujete něco kolem toho, čeho ty lidi zhromáždíte a co jim vytýčíte jako jejich základní cíl. A nejjednodušší způsob je vzít nějaké číslo, třeba tuhle tu čáru, počet lajků a říct lidi, tohle je ten základ, pojďme to dostat nahoru. Úkolem koordinátora dobrovolníků v tomhle případě je to číslo hlídat, pořád ho ostatním strkat před oči a vytyčovat drobné cíle, dávat drobné odměny, říkat fajn, udělali jsme kousek, pojďme udělat ještě víc. No a lidé si sami najdou cestu, jak to číslo zlepšovat. Někdo bude dělat retivity, někdo bude hledat příznivce mimo Twitter a tak dále, ale to, co je důležité, je, že je tam nějaké číslo v centru, kolem kterého se to pirátské hejno může hemžit. Když budeme mít fundraisery, můžeme jako číslo zvolit třeba objem vybraných prostředků, nebo možná lépe můžeme zvolit počet lidí, kteří přispívají pravidelně. Když budeme mít lidi zabývající se sociální oblastí, tak můžeme si jako to číslo zvolit třeba počet bezdomovců, které na ulici kontaktujeme, které zahrneme do systému, s kterými se budeme bavit a o kterých budeme něco vědět a kteří v případě problémů neupadnou. Ty oblasti můžou být různé, ale vždycky máme v centru nějaké číslo, jako kdyby nejjednodušší společný jmenovatel, na kterém se můžeme zhodnout. To dává té skupině dobrovolníků vizi, dává jí to směr a dává jí to cíl. Je to nesmírně silný nástroj a v tom je právě ten problém, protože když něco měříte, tak to taky můžete měřit špatně. Příkladů o tom, jak měřit špatně, je celá řada. Opět by se dá říkat spousta business historiek, ale jeden klasický způsob, jak může metrika být zavádějící, skončilo na mistrovství světa v hokeji, je měření úspěšnosti brankářů. To znáte. Když brankář chytí, jde na něho 20 střel a dvě pustí, tak má 90% úspěšnost zásahu. Na první pohled to vypadá jako velice dobrá metrika, čím lepší procento máte, tím jste lepší brankář, ale ve skutečnosti na konci mistrovství vždycky první místa obsadí brankáři, kteří jsou až třetí na té sestavě. Proč? No protože přišli někde na konec zápasu, byli v brance 10 minut, šli na ně 4 střely, všechny chytili, úspěšnost 100%, báječné. Tabulka podle toho sestavená bude špatná a především, kdybyste to zavedli jako jedinou metriku, tak se dohrabete ke špatným cílům, protože brankáři vám budou simulovat zranění a budou z brány odcházet po prvních třech úspěšných zásazích, aby si to číslo nespravili. Naštěstí v hokeji fungují i jiné metriky, čili tato metrika je špatná. Další příklad třeba jsou kamenolomy, lomy na štěr, na takové věci. Tam zase funguje takové pěkné číslo, kterému se říká člověkotuna. V zásadě počet tun toho štěrku kamene, který je vytěžen na jednoho pracovníka toho lomu. No a stalo se, že najali manažera na to, aby tohle číslo optimalizoval, dali mu to jako hlavní metriku, od které se odvíjely odměny, a on udělal co? Lom zvětšit nezvětšíte tak rychle, takže vyházel lidi, zainkasoval odměnu, odešel, a protože tyhle změny v počtu lidí se projeví až časem, tak se ta firma začala hroutit až po jeho odchodu. Opět příklad špatně zvolené metriky. Chyby v softwaru, můj obor, jsou další příklad. Když máte armádu testerů a měříte je na to, kolik najdou chyb, tak se stane to, že se domluví s programátory a programátoři ty chyby začnou záměrně vytvářet, aby měli testři co odchytávat a tím pádem se pak žádnou odměnu a opět máte metriku, která vypadá dobře, všechno funguje, zvětšil se počet zachycených chyb, ale software to nezlepšilo. Tohle jsou extrémní případy, které v pirátském prostředí až tak nehrozí, ale i tak můžete nějakou špatnou metrikou
se vzdálit od cíle, kterého chcete dosáhnout. Příklad třeba na sociálních médiích, když si jako metriku zvolíte pro pirátské odpovídače počet reakcí pod článkem, tak to vypadá na první pohled docela OK. Ne? Když máme článek, příspěvek, po kterém je 20 odpovědí, tak bude mít větší dosah než článek, po kterém je 10. Takže rozumné těm odpovídačům dát číslo, pojďme mít průměr, co nejlepší. Bude to tím pádem mít větší dosah. Jenže co se stane? Ti aktivnější to vezmou příliš doslova a začnou tam dávat příspěvky, které jsou o ničem. Všelijaké memy, animované gify, nebo se dva domluví a budou se tam hádat o kozí chlup. A ty příspěvky jako celek ztratí na účinnosti. Takže to je opět příklad metriky, která nefunguje tak, jak by měla. Co tím chci říct dohromady, je, že metriky jsou mocný nástroj a až budete něco měřit, velmi dobře si vyberte, co měříte, protože ať to už to bude jakékoliv číslo, tak se tím měřením bude zlepšovat a může se stát, že se bude zlepšovat to špatné. S metrikami je jeden problém. Někdo je musí dělat, nějaký se je musí udělat. Jak už jsem na začátku říkal, je dobré tu metriku strkat neustále vašemu týmu před oči, protože když ji vidí, tak má budík, indikátor, na kterém hodnotí svůj dosavadní progres. Jenže to taky znamená, že někdo musí každý večer spočítat kontaktované bezdomovce nebo lajky nebo cokoliv jiného, dát to do tabulky, udělat graf, strčit to někde na Facebook, případně to rozeslat mailem, napsat tomu, jste úžasný, jedeme dál. A to je prostě spousta práce. Přetížení koordinátoři dobrovolníků na tohle nebudou mít čas, zapomenou to jednou, dvakrát, po třetí se k tomu nedostanou a ten budík zhasne a metrika je víceméně k ničemu. Tady se dostávám k programu, který jsem napsal. Je to programek trošičku neimaginativně nazvaný pirátské statistiky, prozatím na téhle adrese, bit.ly/pirstat, který dělá část téhle práce za vás. Dělá vám toho Japonce seta, který za vás dělá nudnou rutinní práci, zatímco vy můžete chodit a měnit svět. V zásadě dělá to, že se každý den několikrát připojí na hromadu různých internetových zdrojů a jsme zpátky otevřených dat, připojí se na ta otevřená data, na místa, které jsem mu definoval, stáhne z nich aktuální hodnotu, číselnou, uloží do datové řady a z té datové řady potom udělá graf, na který se můžete koukat a podle kterého můžete měřit účinnost toho, co děláte. Jeden z grafů, jeden z výstupů toho programu je třeba tento. Víte, jak jsme na tom s pirátskou kasou? Takhle zhruba. Za posledních 8 měsíců, 9, je vývoj takovýto. Nemusí to nikdo sledovat, nemusí nikdo počítat ty účty dohromady, dělá to programek. Takže tohle je typický příklad toho, co ten program dělá. Jaké metriky tam mám v tuhle chvíli? Máme tam spoustu metrik, především ze sociálních sítí, kde vede Twitter, který se tak nějak jako nejlépe sleduje. No a pokud tam chcete přidat další metriku, protože plus kromě Twitteru, kromě sociálních sítí, je tam pár dalších drobností ohledně Pirátů, počty členů, stav kasy, stav pirátského fóra a tak dále. Tohle je pochopitelně základní set metrik, když budete mít tým, který dělá bezdomovce, který dělá pirátské guláše, který dělá jakoukoliv další věc, patrně budete chtít metriku další. Čili otázka je, jak tam tu metriku přidáme. No, v zásadě třemi způsoby. První je, že mi někdo z vás, který ten tým organizuje nebo vede, napíše a řekne, Jarmile, přidej tam to a to, já to tam naprogramuju. Druhá možnost je, že programátor v Python si stáhne kód, je to otevřený kód a odkaz na něj je zápatí té stránky, a prostě si tam tu metriku doprogramuje. A třetí možnost je, že to změní nastavení, to znamená, už teď se dá nastavovat, se dají nastavovat Twitchy, vy to tady nevidíte, ale je tady konfigurační soubor, ve kterém můžete se, pokud jste Twitter a chcete měřit svoje úspěchy na tomto sociálním médiu, tak se tam můžete jednoduše přidat, ten program zareaguje a od té chvíli vás zase začne měřit. Čili toto je způsob, jak se tento systém dá rozšiřovat a já bych rád, aby se dneska tady odsud dostal s nějakými adresami webovými, na které můžu
ty statistiky napojit, aby to bylo užitku i k vám, kteří jste o nich dosud neslyšeli. Jediné, co k tomu člověk potřebuje, je to číslo na té vývěsné tabuli hospody, je adresa, na které mi řeknete, tady je číslo, které chceme měřit, které chceme sledovat. Poslední věc, než předám slovo Milušce a vizuální deliberaci, jsou výstupy, které už teď z těch metrik se dají číst a které jsou jako kdyby neočekávané, které nebyly zamýšlené. Metriky se dají, když je umíte číst, použít ke třem různým dalším věcem minimálně. K predikci, k kontrole a k hledání příležitostí. Tenhle slide ukazuje dvě z těchto věcí, predikci a kontrolu. Vracím se zpátky k celkovém zůstatku na našich účtech pirátských. Když použijeme predikci typu pravítko, oblíbenou u burzovních analytiků, to znamená přiložíme pravítko a protáhneme tu čáru dál, tak zjistíme, že někde v tomto bodě budou pirátské straně peníze, což je docela fajn, protože je to vzdálenost daleko a dá se s tím vždycky něco udělat. Zároveň tady na tom grafiku vidíme kontrolu, co to je tyhle ty zuby. Ty zuby znamenají, že někde někdo pirátům poslal zatraceně moc peněz, najednou kdo to byl, Soros? Nebo nějaký jiný židozednář? To je státní příspěvek tohle. Ale proč není tady? Proč je to tady klesající a to nenastoupil? Nevíme. K tomu ty metriky také slouží. Jedním pohledem můžete zjistit, že se tam děje něco zvláštního, co zaslouží bližší kontrolu. Další způsob predikce nebo kontroly je tento. A tady musím znova zmínit to, co jsem říkal na začátku, že vy na začátku nevíte, k čemu vám vlastně ta data jsou. Já jsem napojil metriku na počet příspěvků na pirátském fóru, jakémsi centrálním místě, kde se piráti shromažďují, víceméně jenom proto, abych to otestoval. Nemyslel jsem si, že je to k něčemu užitečné, ale vidíte ten trend? Poslední 3-4 měsíce počet příspěvků neustále klesá, oni přestávají fórum používat. Proč? Protože odcházejí na Facebooky a i jiná média. Je to dobře nebo špatně? Za mě si myslím, že je to špatně, protože piráti jsou otevřenosti a na fóru si to může přečíst každý, když to na Facebooku se nejdřív musíte dostat tím správným lidem, té správné skupiny a tak dále. Můžeme s tím něco dělat? To nevím, to není otázka na mě, ale je vidět, že s metrikami se můžete dostat i k těmto systémům, řekněme, včasného varování. Mimochodem, tady ukazují druhý typ grafu, který ty metriky umí, to je přírůstkový neboli delta graf, čili to, co tady vidíte, jsou jako kdyby denní hodnoty, kolik příspěvků bylo který den. Zatímco v lednu jsme diskutovali vesele kolem 250 příspěvků denně, teď se to motá někde kolem 70 na třetině a s pravítkou predikcí v září už tam bude akorát Peťa Violeta. Příležitosti jsou možná ještě zajímavější. Když studujete metriky, tak tam můžete najít zajímavé pozitivní zlomy, které můžete dál analyzovat, zjistit příležitost a tu dál využívat. Pojďme se podívat na tři z nich. První příležitost jsou zhlédnutí videí hlavních politických stran na YouTube. Vidíme, že se tam dlouho nic nedělo, až pak si ODS všimla příležitosti a začala šoupat lidi na YouTube a tady zareagovali piráti a převálcovali je. Tady se něco stalo, ještě nevím co, když. Ale vidíte, můžete tam mít příležitost, že zjistíte, že to médium je nevyužívané. Nenápadnější věc je tady. Pozná někdo, kde tady se skýtá příležitost? Tady, v tomto bodě, toto jsou tweety hlavních politických stran, kolik jich udělali který den. Všimněte si tento bod, tento bod, tento bod, tady jsou přerušené datové řady, ale jsou tu i další, kde se na Twitteru dohromady nic neděje. Je to příležitost? Je to příležitost. Všechny PR oddělení ostatních stran jsou na kachatě, opakuje se to periodicky, jsou to víkendy, na Twitteru je nuda. Proč to nevyužít, proč nebyt piráti jediní, kteří v neděli, v sobotu nebo co to tam je, dávají příspěvky. A třetí a poslední forma příležitosti jsou nenadálé píky, nenadálé hroty na grafu. Tady máme followers, jsou to followers našeho pirátora Zdeňka Hřiba
A vidíme, že tady najednou narostlo o 400 lidí počet followers, to je obrovské číslo, i na Twitteru. I tady byly nějaké zuby, kde to narostlo o 150. Proč? Nevím proč, ale stálo by za to podívat se, co tohle způsobilo. Bylo to vystoupení Zdeňka někde v médiích, nebo řekl na Twitteru něco, co vyvolalo takový zájem? Nevím, ale když to zanalyzujeme, můžeme tu příležitost najít a pokud je opakovatelná, můžeme ji využít. Takže to je další neplánované využití metrik. Můžeme tam najít příležitost, jak rozvíjet, ať už pirátské hnutí či stranu, nebo jakoukoliv jinou věc, které využijete. A úplně poslední věc, kterou vám chci říct dnes, je výhled dlouhodobý, co s těmi metrikami chci nebo chceme dělat dál. Kromě toho, že je můžeme používat pro koordinaci, chci říct řízení a spíš koordinaci týmu, tak byl bych rád, aby se pirátské metriky jednou dostaly do stavu, kdy budou nezávislý, ověřitelný datový zdroj, ve kterém můžete najít tvrdá data pro podporu nějaké aktuální politické kauzy, ať už místní nebo celostátní. Až se bude jednat o HDP, o počtu hektarů řepky, o čemkoliv, co si vymyslíte, tyto věci většinou gradují postupně, můžeme ta data měřit předstihu. Proč nedodat médiím pěkný graf s daty, ve kterých můžou z toho vyčíst, jakým způsobem, odkud a kdy jsme ta data získali, který bude krásně naformátovaný a jenom tohle bude mít maličký odkaz na to, že ta data poskytli piráti. Do toho ještě dlouhá, dlouhá cesta. Patrně se nedostaneme do Financial Times, takové ambice nemám, ale rozvíjí se malá žurnalistika, blogy a podobné věci, a protože tam pochopitelně lidé, kteří píší blogy, nemají za sebou investigativní oddělení, které by jim dodávali tvrdá data, tak na slušná data, domnívám se, spousta z nich ráda šáhne. Takže i to je příležitost, které metriky na adrese bitly.pirstats skýtají, ale je to výstřel na hodně dlouhou vzdálenost. Do té doby budu velice rád, když těm z vás, co koordinujete nějaké týmy, poslouží k tomu, abyste fungovali a pracovali efektivně. Za mě vše, děkuji za pozornost.